Ahoj, zase vyšu já, dneska se konečně podívám já, Vindigo, jak se to jmenuje, americký kanibál. No co, já jsem si myslel, že to jako nemám. No, teďka to vidím, že to taky mám, ale okej. Můžu se mi to stát, nějakým jménem možná. A já jsem, že to nemám, takže nemá. Přítomnost skrytých příšer je předmětem nepřetržitých debat. Vindigo. Následující příběh je inspirován možností jejich existence. Takže to docentu. Některým divákům může připadat tento materiál mimořádně barvitý a znepokojivý. Doporučujeme diváckou zdrženlivost. Objevené záběry. Záběry pořízené Lane Coryovou, den 7. Naši dva velký silný rybáři. Chytíte nám nějakou rybku? Snažíme se. Tady žádný ryby nejsou. Ale jsou, jen čekají na mě. Jen si vybíráme. Mám hrozný hlad. Nebereme každou, víš? Vezmi si tohle. Kde jsi to sehnala? Schovala, nejedla jsem to. Ne, nechci to, je to tvoje, sně si to. Ne, April, jestli ti není dobře, tak si to vem. Dobře, díky. Tak kde jsou ty ryby? Žádný nevidím. Já to zahlasím v začátku, co? Přítomnost skrytých příšer je předmětem nepřetržitých debat. Ti dva velký silný rybáři! Chytíte nám nějakou rybku? Matthew, co se děje? You okay? Jsi v pořádku? Hey. Halo. Hey, you... Mluvím s tebou. Mate. Matthew, jsi v pořádku? To nemyslíte vážně jíst tohle? Den 10. To je nechutný. Poslyš, ztratili jsme se. Ale nejsme zvířata. Odnes to pryč. Jdi s tím pryč. Lidi, už je to několik dní a nemáme jídlo. Tohle já jíst nebudu. Ne. Vypni to. Den 14. Pomozte mi někdo! Pomoc! Matthew! Mate! Existují tvorové, které věda odmítá uznat. Tam dole něco je. Když to naše oči vidí, když to naše kamery zachytí. Co je to? Existuje to? Jsou tam příšery! Věříte? Skupina Nova uvádí Akta Z. Vindigo, americký kanibal. Takže lidi, víme o nich tohle. V září 2009 byl do terénu vyslán pátrací a záchranný tým, aby našel neskušené výletníky v Apalačské divočině. Tým sestavila velitelka Shelby Nešová a byl v něm zkušený stopař Porter Voss a medic Trent Dorsey. Pro nějž to byla první mise. Do lesa přišli asi před 2 týdny tábořit během prázdnin. Když se v pondělí nevrátili domů, tak zavolali nás. Co o nich víme? Všem je něco přes 22 dívky a 2 kluci. Máme i fotky, takže je můžeme identifikovat. Mají kurz první pomoci? Nevím o tom, že by měli kurz. Dobře. Další otázky? Mám všechno, můžu vyrazit. Fajn, tak jdeme.
Ačkoliv byl tým připraven téměř na všechny možnosti, netušili, jaká hrůza už táborníky postihla. Toto jsou jejich záběry. Základno, tady Nešová. Slyšíte mě? Konec. 11 hodin 55 minut. Tady základna, konec. Jsme asi kilometr a půl v lese. Zatím ani stopa. Rozumím, pokračujte. Budeme na příjmu. Rozumím. 13 hodin 40 minut. Můžem si udělat přestávku? Jo, ale jen krátkou. Dobře. Základno, tady je Nešová. Slyšíte mě? Konec. Je to dost skličující, co? Co myslíš? No prostě, už je hledáme hodiny, ale ani ťuk. No to je normální. V téhle práci jde hlavně o pátrání, abychom je zachránili. Museli bychom mít pěknou kliku. Je to jako loterie. Měj oči na stopkách. Všude jsou stopy, ale musíš prohlídnout všechny keře. Všechno. Každý smítko může být stopa. Pokračujeme na jihovýchod a ozveme se za hodinu. Rozumím. Připraveni? Jo. Fajn, tak jdeme. Tak pokračujeme. Patnáct hodin, 21 minut. Stůjte. Přijde mi nemožný, že by se dostali až tak daleko. Co to bylo? To nevím. Znělo to skoro jako člověk. Něco takového jsem nikdy neslyšela. Vidíš něco? Ne. Nic. No tak, jdeme dál. Tady to je. 15 hodin 40 minut. Lane? Matthew! Vinci? April! Prohlídneme stany. Je tu krev. Wendigo je zlovolný duch, který se k životu probouzí tím nejneličtějším aktem, kanibalismem. Legendy o něm jsou součástí kultury původních amerických indiánů už od nepaměti. Obvykle to jsou lidské bytosti, které se zvrhnou a propadnou kanibalismu. A právě sklony ke kanibalismu z nich udělají příšery. Wendigo je neukojitelný. Chce maso, chce krev. Nikdy není nasycen, bez ohledu na to, kolik toho sní. Všechny popisy zdůrazňují jeho bestiální charakter. Je to v podstatě odpadlík lidské rasy. Dokáže se doslova pohybovat časoprostorem, aby své oběti našel. Takže když si vás Wendigo vyhlédne za oběť, není úniku. Základno, tady je Nešová. Našli jsme tábor, ale lidi nikde. Základno, tady Nešová, slyšíte? Základno, tady Nešová, slyšíte? Jsme mimo dosah. Opatrně s tou vodou, Dorsi. Vlastně můžeme ji doplnit. 350 metrů tamtím směrem je potok. Jo, GPSka ukazuje to samý. Na. Co? Portré, dej mi ten purifikátor. No jasně. Tu máš. Díky, kámo. Díky, Dorsi. Portré, piš. Dle rozkazu. Dorsi? Pospěš si, budeme tě potřebovat. Jasně. 16 hodin, 14 minut. Jasně, je to nováček, tak skočí pro vodu. Kde je ten potok? Co to bylo? Haló?
civilizace. To je kůže? Co je tohle? Pořád žádný signál. Nešová? Nešová! Co? Ježiši. Je to jeden z nich? Vince. Bože. Tohle není od medvěda. Ne. Na medvěda to vůbec nevypadá. Je to oddělený hodně čistě. Není to rozkousaný. V těchto lesích je něco zlýho. Dorsey? Kdo by tohle udělal? Oh my God. Bože můj! Ne! Ne, ne, ne! 18 hodin 47 minut. Dorsey, jsi tam někde? Portre, vidíš něco? Vidím hodně stop, ale nevím, čemu patří. Portre, podívej se. Jeskyně. Jdu dovnitř. Dorsey! Něco tady je. Prosím, neubližujte mi! Jenom klid! Lane! Přišli jsme ti pomoct. Myslím, že příběhy o Wendigovi od kmene Algonkinů se zabývají spíš psychickým zdravím než kanibalismem. Psychóza Wendigo by se dala popsat jako extrémní případ ponorkové nemoci. Wendigo psychóza typicky nastane, když je někdo izolován na jednom místě s dalšími lidmi po dlouhou dobu. A není to závislé na tom, kolik mají jídla. Při tomhle syndromu dojde k tomu, že člověk začne věřit, že se proměňuje v monstrum a že musí začít požírat ostatní lidi. A to může být velmi nebezpečné. Wendigo psychózu si můžete představit jako jakousi formu kompulzivní poruchy. Lidé jsou přesvědčeni, že když lidské maso jednou okusili, že už jej pak budou chtít pořád. Je to podobné třeba závislosti na drogách. 19 hodin 20 minut. Proč ses tu schovávala? Protože jsem se bála. Ty jsi nás neslyšela? Dokáže to vydávat úplně lidský zvuky. Ale jaký zvuky? Matthew, to! Mluvíš trochu z cesty. Lane, co kdybys nám řekla, co se na tom výletě stalo? Nevěděli jsme, kam jdeme. Ztratili jsme se. Dost nás to vyděsilo a pak nám došly zásoby. V tu chvíli se to obrátilo k horšímu. Objevené záběry. Záběry pořízené Lane Coryovou, den 11. Matthew? Co to jíš? Není to zase veverka, že ne? Co se stalo? Den 12. Honilo nás to a já spadla. Bože! Co vás honilo? Vypadalo to jako zvíře, řvalo to! Tu kost musíme zatlačit zpátky. Ne, Lane! Ne, dost! Vážně, tak se to vždycky dělá. Myslím, že jsem viděla, jak na to, víš? Promiň! Něco se děje.
den 13. Je to něco v mý hlavě, je to jako nějaký hlas, který nemůžu umlčet. Matthew! Co? Podívej se na mě! Budeme v pořádku. Co? Dostaneme se odsud, musíš se uklidnit, ano? Já jsem v pohodě. Uklidni se. Jsem v pohodě. Ty to natáčíš? Ne. Ne. Matthew, kde je Vince? Co? Já nevím, kde je Vince. Kde je? Já nevím. Začínáš mě děsit, víš o tom? Musíme si promluvit o April. Fajn, tak co? April potřebuje doktora. Já vím, musíme se dostat z téhle hory. Z téhle hory se nedostaneme, Lane. Ani nevíme, jakým směrem jít. Takže ji tu necháme? Necháme ji tu umřít? Ne. Jak dlouho to je, co jsi naposledy jedla? Jsi zvrácenej. Co prosím? Jsi zvrácenej, Matthew. Ty to nechápeš, co? Ty to nechápeš. April to nechápala, ani Vince. Ani Vince to nechápal. Proč jsem jediný, kdo chápe, co se děje? Jsi šílenej. Musíme jít, Lane. To ani náhodou ne. Chtěla, aby jsme to udělali. Tak by to chtěla. Tak bych to chtěl i já. Ty bys to taky chtěla. Podívej se na mě, podívej. Miluju tě, ale nechápeš to. Bože, nešahej na mě, Matthew. Jsi šílenej! Něco se s tebou děje, nevím, co to je. Já nejsem šílenej! Jsem tady jedinej, komu to myslí, jsem jedinej, kdo ví, co dělat! Běž! Vypadni, Matthew! April? Den 13. později. April! Oh my God. Bože můj! Oh my God. Matthew, co to sakra děláš? Akta Z. Odhalení. V extrémních podmínkách mohou některá základní tabu kolidovat s lidskou touhou přežít. Uvidíte děsivý příběh přežití proti všem předpokladům a za každou cenu. Jižní Amerika 1972. Let číslo 571 z Uruguaye s 45 pasažéry na palubě havaroval v Andách. Téměř 30 lidí přežije náraz, i když někteří podlehnou zraněním a později smrtící lavině. Přeživší, včetně členů rugbyového týmu, měli jen málo jídla a v drsných podmínkách se nemohli ani ohřát. Protože jim hrozila smrt hladem, brzy museli učinit hrozivé rozhodnutí. Živili se ostatky ostatních pasažérů zmrazených ve sněhu, z nichž mnozí byli jejich přátelé a spolužáci. Toto hrozivé utrpení se táhlo přes 2 měsíce, než se 2 muži zázrakem dostali do odlehlé vesnice a poslední ze 16 přeživších byli zachráněni. April? Oh my God! Bože můj! Oh my God! Bože můj, Matthew, co to sakra děláš? Hodin 55 minut. Takže já zkusím najít Dorseyho. Měla bych jít s tebou. Neměl bys jít sám, je to nebezpečné. Ne, někdo musí zůstat u ní. Je moc vyděšená. Když se probere a nikdo tu nebude, tak zešílí. A Shelby. Opatrně. Vím, že je v šoku, ale může mít něco společného se zmizením přátel a možná i Dorseyho. Neboj, zvládnu to, jen rychle. Protože až se probudí, musíme vyrazit. Na 2 lidi je to tady už moc. Musíme povolat posily. Dej mi 2 hodiny. Dobře. 21 hodin 36 minut. Dorsey? Dorsey! Co to má být? To jsou Dorseyho věci? Bože můj. Nešová? Hlas se, něco tady je. Nešová! Ne, je to zpátky, jde si to pro nás. Jdeme, ne. Vstávej, musíme jít. Ne, já do těch lesů nejdu. Ještě mu můžeme pomoct. Ne, vždyť si to slyšela, je mrtvej. No tak, ještě ho můžeme zachránit. Ne, já tam nejdu. Zůstaň tady. Ne, nechoď tam. Jen se tam podívám. Ne, nechoď.
To je blbát. Kdo je to? Portré? Kdo je to? Třeba. Nepřibližuj se! Nepřibližuj se! Jdi pryč! Lane! Bože, běží za mnou, musíme pryč! Dobře, jdeme tudy. Není ti nic? Já nevím. Můžeš jít dál? Nevím, asi jo. Musíme jít dál. Nevím, jestli to zvládnu, nevím. Bolí to, nemůžu. Pomozte mi! Prosím! Myslím, že to je Dorsey. Prosím, pomozte mi! Ne, je to trik. Je to můj kolega, musím mu pomoct. Ne, nechoď, je to past, nechoď. Zůstaň tu, jen 2 minutky. Ne! Slibuju, že se pro tebe vrátím. Ne, nenechávej mě tu. Nenechávej mě tu! Bože můj! Dorsey? Oh, bože můj! Dorsey! Co se tu stalo? Kde jsi? Jmenuji se Lane Coryová. Mí přátelé a já jsme se tu asi před 2 týdny ztratili. Jestli se na to teď někdo dívá. Jestli se na to někdo dívá. Navzdory videozáznamu získaného z kamer záchranářů byla úmrtí záchranářů Shelby Nešové, Portra Vosse a Trenta Dorseyho připsána útoku medvěda Baribala. April Desotovou a Vince Gabriela podle úřadů potkal stejný osud. Těla Matthew Gala a Lane Coryové nebyla nikdy nalezena a pátrání pokračuje dodnes. Příběhy o Wendigovi stále přežívají na indiánských územích na severovýchodě a v horách rezonují stejně jako pradávná otázka. Žijí snad mezi námi? Tento příběh nabízel možnost existence neznámých tvorů. Diskuze pokračují. České znění v DV agentuře SRO v roce 2013 vyrobila CER21 společnost s ručením omezeným. Okay, takže tohle bylo všechno, co se mě tím já zatím. Čus.